Tak, je tady pan Odvárka, je tady, tak to je dobře. Horská dráha měla výpadek proudu, lidé zůstali viset hlavami dolů. To by mě bavilo opravdu jen chvilku. Japonci navštěvují kurzy usmívání. V pandemii to pod rouškami zapomněli, no my to nikdy moc nejeli, takže u nás to není takový problém. V Německu vyhořelo krematorium a mrtvým se nic nestalo. Dobrý titulek a to jsem si říkal, jaký štěstí. Zástupce šerifa i motoristu vcucla drenážní roura, to je nepříjemný. Prodavač chtěl jít dřív domů, tak nechal obchod vyloupit. Taky řešení. A Američanovi se zdálo, že se mu někdo vloupal do bytu, tak postřelil sám sebe. To by se mi taky mohlo povést. Tak, to by bylo všechno.